vlastně klasický páteční odpoledne, kdy nás operační důstojník zavolal na událost s přístrojem AED, kdy se mělo jednat o topící se dítě v rodinném domu, který mu mělo být zhruba 3 roky. A protože jsme vlastně byli nejblíž tomu místu události, tak nás na to operační důstojník vyslal. No, při příjezdu už nám říkal operační, že tam budeme dřív než záchranka, takže jsme tam přiběhli a k tomu jsme se začali ptát ty maminky, co se stalo, kdy ona nám řekla, že vlastně to dítě spadlo do bazénu. Kolega začal provádět resuscitaci. V tom vlastně jsme už slyšeli nad hlavama, že přilítá vrtulník, takže kolega vlastně zaklonil hlavu, já jsem resuscitoval. A já jsem běžel koregovat další záchranní složky, aby bylo bezpečné místo před barákem. Přitom, když jsme od matky převzali tu resuscitaci, dítě začalo lapat po dechu, neboli chrčet. A jelikož jsme tam byli relativně brzo, tak jsme věděli, že by to mohly být minuty, které by stály to dítě život, než přijede záchranka. Tak jsme dál vlastně pokračovali v nepřímý masáži té srdce až do příjezdu záchranky. To jsme věděli, že to není normální dechání a je to vlastně ten gumping, kdy kdyby laik přestal resuscitovat, tak by ohrozil vlastně to dítě na životě. Tak my jsme zatím se nějak neradovali, protože tím, že jsme věděli, že tam bylo díl než těch 5 minut, tak jsme se báli, aby nemělo trvalý následky. Tady jsme čekali do vyrozumění, jestli vlastně vůbec to dítě žije nebo ne. A potom jsme se vlastně ještě dozvěděli, že dokonce ji operovali, protože vdechla řasu, takže ještě potom byla na operaci. A následně potom po nějaký sleze jsme se dozvěděli, že miminko nemá žádný trvalý následky a může vlastně ve 3 letech žít úplně normální život. Tak to bylo nejlepší, co jsme mohli slyšet. Prostě za nás tohle to je největší odměna v té práci, zachránit někomu život. Než samozřejmě naše práce obsahuje mnohem víc věcí, ale prostě když zachrání dítě, ne dospělého člověka, ale prostě to dítě, který může žít normální život, tak to je prostě nejvíc pro nás.